Muzejní a galerijní centrum v jižním křídle zámku Žerotínu ve Valašském Mezříčí hostí výstavu výtvarnice a kunsthistoričky Aleny Podzemné. Vernisáž se uskutečnila za obrovského zájmu veřejnosti. Po úvodním slově kurátorky Kamily Valouškové zaspíval umělkyni a hostům František Segrado. Vtipná autorčina slova provedla návštěvníky historii vzniku výstavy, instalované ve všech výstavních sálech přízemí centra. Je to retrospektiva, jsou tady věci starší, jsou tady věci realistické, když jsem jezdila na ty plenéry se žáky sklářské školy. Jsou tady malby, které vznikaly jako tempery, pak jsou tady věci, které jsou ovlivněny tou gotickou šablonou. Byla bych moc ráda, kdyby lidé jaksi sdíleli mou radost, když ty věci dělám. Mezi návštěvníky nechyběly osobnosti mezříčské výtvarné scény a osobní přátelé autorky. Jednou z těch, která výrazně ovlivnila tvorbu Aleny Podzemné, je malířka Jana Ulrichová. Já s ní mám vlastně dlouhou cestu, úplně od samého jejího začátku, kdy začínala se svými holčičkami. Vlastně průběžně stále až do dnešní doby. Potěšení nad rozsahem výstavy neskrýval keramik Ivan Jakeš. Teď jsem šokován tím obrovským množstvím věcí, které tady předvádí, ale nejenom to, není o to množství, ale o tu kvalitu těch věcí. Jsem udiven a jsem velice potěšen. První dojmy návštěvníků odrážely radost a uspokojení z prohlídky expozice. Hlavně z toho, co je tady k vidění, protože na mě dýchla poetika, možná trochu nostalgie. S radostí jsem se podíval na 3D obraz Mezříčského náměstí, kde jsou domyšlené ty podloubí ve straně ke kostelu, jinak je kouzelný. Kromě velkého počtu gratulací se autorce dostalo ještě jedné pocty. Z rukou vedoucího muzejního galerijního centra Martina Benička převzala Alena Podzemná ocenění Pocta kurátorů za přínos výtvarné scéně. Malířka se stala první držitelkou tohoto prestižního poděkování. Výstavu s názvem Žena, nůše, píseň, kost si můžete prohlédnout až do 8. listopadu.